Tak, super, ano. Výborně. Tak, pojď. Tak, ano. Je, ty to umíš. Výborně. Jo. No, tak, pojď přední. Tak, výborně. No, super. Tak, sedí. Výborně. Jo. Si máme. Jo. Tak, pojď tak. Pojď, celá. Tady, výborně, sedí. Výborně. Ano. Vstáň. Výborně. Tady. Vstáň. Počkej. Je tam na třech. Já ji vidím. Vstáň. Vstáň. Výborně. A furt je na třech. Výborně, přední, pojď. No, ano. Jo, teď. Super, stojí hezky. Výborně. No, zkusíme na mnoho. Toč, výborně, ano. To je bono. Jeli, pojď sem. Tak, ano, výborně. No, vidíš, že to jde. Je, ty to umíš, no. Ano, paráda, jo. Pojď, výborně, a zadní. Nemá tam tu zadní u tebe. Zadní, výborně. Jo. Paráda, ježišinky, zůstaň. Stojí, ano. No vidíš to? Tak je to ono. Paráda. Ano, stojí. Výborně, stojí. Výborně. Je, ano. Výborně. Tak, ano. Dobře. Ano. Výborně. No, jasný. Super. Ano. Výborně. Jo, to bylo hodné. No dobrý, tak pojď ty. Pojď. Výborně, ještě, dobře. Je, ty to takhle sama, jo, takhle. Pojď, před, tak ano. Výborně. Je, to je ono. No já sám. Přední. Stojí tam, super. Tu zadní u tebe. Tak. Jorinko, zadní, zadní, super, zadní, zadní, ano, a zase nám se, Vimku, tak přední, pojď, přední, obě, tak, ano, výborně, jo, pojď, ano, je to, to umí, no super, tak, ano, ne, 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 jo, má tam tu u tebe. Paráda! Tak ještě zkusíme, pojď, přední. A pojď zadní, zadní, pojď, no, zadní. Výborně, je, to je ono, no, paráda! Ano, super! Ježiši, Jorinko, jo, to bylo ono. No teda, ty si to zvládl. Ještě chceš, jo? Tak dobře, na. Tak. Tak pojď zadní, zadní. Výborně, ano, ježišinky, no to je ono, bylo to dobrý, paráda, ano, výborně, jo, ono, to bylo, ježiši, no to bylo teda, já jsem to viděla, no, pojď, přijď, jdeš pomalu, pomalu, tak a zadní, výborně, no, klid. Ano, výborně, super. Vstáň, zkus to. Pojď vstáň. Tak, ano, jo. To je dobrý. Hodně dobrý.